Jako kdyby to Plesk už bylo a takové změnil jsem název. Změnil jsem název a ten je Letem textilním světem s Pájou a s Janikem. S Pájou a s Janikem. Dobrý den, já vás zdravím u našeho dalšího dílu. Dobrý den, já vás taky zdravím u našeho dalšího dílu. O čem bude dnešní díl? Máš to tam napsaný. A já se ptám tebe. Dnešní já to tu mám napsané. Dnešní díl by měl být o chování zákazníků a o vývoji trhu, textilního trhu. O vývoji textilního trhu. Tak jdem na to. No, začneme třeba vývojem jako mentality zákazníků, celkově vývojem toho obchodu, jak k tomu přistupovat. Můžem. Vývoj, já bych teda začal nejdřív tím vývojem toho obchodu. Jo, že vlastně v 90kách ten obchod byl úplně jiný, to už jsme říkali minule. Jo, v 90kách byl úplně jiný, než dneska, všechno se vyvíjelo. A hlavně to hrozně změnili sociální sítě. Jo, ty změnili obchod jako takový. Mentalitu zákazníků tu mění teďka, si myslím, sociální sítě, ale mentalitu zákazníků spíš změnili velké onlineové shopy, které vlastně začaly nabízet zákazníkům v podstatě služby, které do té doby nikdy nebyly. Jo? Vždycky byl nějaký vztah dodavatel a zákazník, jo? Nebo obchodník, zákazník. Oba dva měli nějaké svoje povinnosti, nějaké svoje práva, oba dva měli nějaké standardy, které dodržovali a v podstatě uctívali je. Jo? Že prostě zákazníci se chovali nějakým způsobem slušně k prodavačkám, protože to bylo jejich práce. Jo, tohle byl vlastně, to jsme si přinesli ze socialismu. A tohle to se jako v 90kách ještě drželo, ale po těch 90kách se tohle to docela jako začalo měnit. Jo? Díky tomu, že vlastně dost obchodu šlo pomalu do onlineu a jakmile přišlo do onlineu, tak tam vlastně vypadla ta složka té, v uvozovkách, nechci jako říkat genderově prodavačka, ale dejme tomu, myslím to neutrálně, prodavač, jo, a vlastně ten člověk z toho vypadl, takže v podstatě ten zákazník už se nějakým způsobem bavil a komunikoval jenom se strojem, jo, a k tomu už neměl pocit, že by měl držet nějakou úctu, slušnost, netlačit nějakým způsobem, jo, prostě tohle to vlastně vymizelo z toho chování a teďka se to ještě podle mě znásobuje. Jo, znásobuje se to celou tou společností, jako jak se chová a k čemu toho zákazníka v uvozovkách opravňuje. Jo? Ale ještě předtím, abych vlastně nepřeskakoval, tak ještě předtím do toho vstoupily ty velké nadnárodní společnosti, kdysi dávno, nebo ještě je to Zalando, to ještě funguje, jo, teďka je to Temu a tyhle ty čínské giganty. Předtím to byly jiné velké zásilkové obchody, obzvlášť v textilu. V textilu to fungovalo už za socíků, na západě to fungovalo už za socíků, jo, zásilkový obchod. Přešel postupně v těch 90kách přešel k nám do Česka a vlastně vyvíjel se dál. A ten vlastně se vyvinul v tom, že nabízel zákazníkům v podstatě služby, které jako do té doby nebyly standardní. Jo? To znamená, někdo si objednal zboží, přišlo mu to s nějakým vrátkovým formulářem, s vrátkovou obálkou, předvyplněnou, jo? Že vlastně jim nabízeli vlastně na úkor kvality, nabízeli množství. Jo? Když si vezmete 3 za cenu 2, jo, 5 za cenu 3 nebo takhle, jo, začali to prostě rozšířovat a vlastně učili ty lidi ten nešvar, za mě je to velký nešvar, že si dneska prostě lidi objednají 4 kusy, 5 kusů a z toho 3 vrátí. Jo? A ještě pro nás jako malé firmy, malé výrobce, tak, jo, navíc to jsou třeba plavky, které prostě už nemůžeš použít po druhé, jo. Prostě to se nedělá, jo. Věřím tomu, že jsou firmy, které by to udělali, my to prostě dělat nechcem a nebudem, jo. A když bych to vzal vlastně na kostýmy, když bych to vztáhl na kostýmy, tak tam vlastně postupně tahle ta mentalita toho zákazníka, že já jsem zákazník a kdo je víc,
postupně přešla i do, teď to nemyslím jako ve zlém, jo, že by přešla jako do kostýmu, to ne, ale přešla obecně do té společnosti. Jo, takže já to vnímám, jako když ty kostýmy vlastně vyrábíme opravdu už přes 15 let, tak to vnímám, že opravdu i v tomhle tom se ta komunikace a ta mentalita jako dost posouvá, změnila. Zase, jo, prostě já jsem zákazník, mám právo úplně na všechno a v podstatě povinnost nemám skoro žádnou. Jo, takže asi tak. Není to jako z mé strany stížnost, je to jenom prostě konstatování, že tímhletím směrem se to fungování a ta mentalita jako posouvá a mění. Za mě to není dobře, jo, ale celá ta společnost momentálně je ve stavu, kdy myslím si, že spousta věcí, nejenom tahleta by se dala konstatovat, že není dobře. Jak se vyvíjel jako prodej potom? Jako když teda lidi začali vracet věci a jako jak jste to vyřešili? No, vyřešili jsme to vlastně tak, že s tím, tak jak to řešíme do dneška, jako bojujeme s tím, jo. Bojujeme s tím, že ten prodej se vyvíjel, když bych to úplně dal na začátek, tak ten prodej se vyvíjel, to už jsem říkal tady 2x, 3x, jo, že prostě z nějakého obchodáka, který to rozvážel a nabízel osobně, tak postupně šel na nějaký internet, na weby, na webové stránky, na nabídku webovou a vlastně teďka je to víceméně jako online jako ze sociálních sítí, jo, takže vlastně je to takový ten cílený marketing, jo. No a vlastně bojujeme s tím vracením a s tímhletím jako bojujeme prostě jak se dá, jo, jako máme zákon, který v podstatě nás jako máme povinnost nějakou, jo, a vlastně když si vezmu, tak my nemáme jediný zákon, který by nás chránil, jo, jako výrobce. Já mám to štěstí, nebo my máme to štěstí, že vlastně ty kostýmy jsou zboží na míru vyrobené, takže to nelze tak jednoduše vrátit, nebo v podstatě v uvozovkách to třeba do 14 dnů to nejde vůbec vrátit, jo. Ale samozřejmě vycházíme těm lidem vstříc, to znamená, když potřebují něco změnit, upravit nějaký kostým, jo, nebo děti jim z toho vyrostly, nebo prostě to špatně vyprali, jo, nebo to někdo ztratil, zničil, tak prostě u nás můžou ty kostýmy jako poptávat další 2, 3, 4, 5 let, jo. Některé děti z toho vyrostou, jo, tak prostě my jim za 3 roky jim uděláme úplně stejný kostým, podíváme se do našeho archivu a uděláme jim prostě jeden kostým, který chybí nějaké Aničce Novákové, jo, tak ho doděláme. Jo, takže tímhletím samozřejmě vycházíme jako zákazníkům vstříc, jo. No ale jsou zákazníci, letos se mi stalo, jo, paní prostě prohlásila, kostýmy jsou hnusné, mi se nelíbí, tak jako, že nám je vrátí, jo. Tak zaprvé nám vrátila půlku a dokonce jeden z těch kostýmů byl použitý, jo, byl použitý a prostě moje zkušenost je taková, že se mi opravdu až nevyplatí se mi s lidma hádat. Jo, to znamená, nechám po sobě šlapat, jo, je to ekonomičtější, protože stejně mě ti lidi pomluví, jo, stejně řeknou, že jsme nesolidní firma a tak, a já vlastně nemám šanci se bránit, jo, když to řekne někde na nějaké soutěži, jo, tak já nemám šanci se bránit, takže aniž bych pípnul, tak jsem si vzal zpátky polovinu těch kostýmů, které oni uznali za vhodné, že údajně jsou hnusné, jo, my jsme je asi za 3 týdny okamžitě prodali, jo, protože prostě byly fakt jako pěkné, byly dobré, byly jako v pohodě, jo. A říkám, akorát ten jeden použitý prostě jsem nemohl prodat, jo, takže ten do dneška mám. A ještě paní byla tak moudrá, že mi poslala video, kdy ta holčina v tom prostě 1,5 minuty cvičí, tančí, jo, předvádí tu sestavu, kterou vlastně má natrénovanou. Tak ji předváděla někdy v tělocvičně. Součást té sestavy bylo, že šla na kolena, že šla na zádek, jo, že se vlastně jako nějakým způsobem přetáčela, jo, a tak dále, jo, což už je jako úplně jasně použitý kostým. Jo, ale protože v tom kotrmelce a no potom to skoro, jo. S tím, že předpokládám, že to nebylo jediné video, které vzniklo, jo, že to zkoušeli párkrát, jo, a prostě a to měla pocit, že je nepoužitý kostým, jo. Takže to se vám stalo už někdy, nebo to je Ne, ale to bylo já jsem na to hleděl jak blázen a to bylo letos poprvé. To je až skoro taková jako neúcta, ale to byla taková jako spíš asi osobní antipatie,
jo, tam je to prostě, to je v pořádku, to já absolutně uznávám, ne já každému sedím, ne každý sedí mi, ne každý si sedíme, takže prostě říkám, tam si myslím, že to bylo spíš osobní, jo, a ten zbytek toho klubu jako si to vzal, jo, ty velké kostýmy si taky vzali, jo, prostě vystupujou v tom, jako normálně v tom vystupujou, vidím je na soutěžích, jo, takže to říkám, tam to bylo spíš jako osobní, jako jo, takže, ale jako to se stává, to říkám, to je absolutně v pořádku, já tohle to jako beru, že to je prostě součást toho biznisu a nemám s tím problém, spíš je to jako pro mě je to rarita, jo, nebo takhle, naštěstí musím zaklepat, že opravdu je to rarita, spíš máme opravdu máme zkušenosti, že zaprvé s těma velkýma klubama děláme jako roky, jo, jako opravdu 10-12 let, jo, a oblíkáme vlastně jakoby spoustu klubů, spoustu mistrů světa, jo, jako, kteří se účastní těch nejvyšších soutěží, jo, ti, co vyhráli, nechci říkat, jako je to vlastně je to Diamonds, jo, kteří vyhráli vlastně Československo má talent, postoupili na světovou soutěž, tam se umístili velmi dobře, jo, prostě. Jenom díky vašim kostýmům. No samozřejmě, že díky našim kostýmům. Ne, jsou skvělí. No, tlak teda byl jako od zákazníků a byl to potom nějaký jako tlak na kvalitu nebo jako na cenu vyloženě? To je dobrá otázka, protože my jsme vlastně když jsme začali, tak v podstatě jsme jako by se snažili jít jako podle ceny a snažili jsme se mít jako dobré ceny, vstřícné ceny pro zákazníky, aby jsme byli pro ně jako zajímaví, jo. A vlastně to se vyvrbilo takovým způsobem, že vlastně jsem to časem zjistil, že logicky nějaký malý soubor, který se účastní nějakých oblastních soutěží nebo nějakých šibřinek u nich ve vesnici, ve městě, jo, a jenom takhle. A jsou to třeba malé dětičky velikosti 134, jo, a tak dále. Jsou to prostě 7, 8, 10 leté holčičky, takže se účastní takovýchhle soutěží, takže tam je jako tendence tu cenu jako držet co nejníž, a aby to bylo jakž takž pěkné. Jo. Ta cena časem rostla vlastně technologiema, které vlastně jsme začali do toho zavádět a nabízet, jo, sublimační tisk, kameny, jo, nejdřív jsme začali vlastně, jako, že jsme vyřezávali z těch efektních folií, jsme vyřezávali nějaké potisky, jo, a teďka je to vlastně kombinace všeho, jo, hlavně těch kamenů a tak, jo, že vlastně na plotru teďka děláme jako šablony na ty kameny, jo, takže jsme schopni jako kamínkovat nebo vyrábět z kamenu složité obrazce, jo, a tak dále. A to už leze do peněz, protože to už je handmade, jo, to už je prostě ruční práce a ta práce je na tom kostýmu to nejdražší v podstatě, jo. Takže vlastně tam ta cena postupně rostla a my jsme se vlastně jakoby, to znamená, když bych to shrnul, tu tvoji otázku, tak vlastně se to dá rozdělit jakoby do dvou kategorií. Nemyslím to zlé, jo, v nějakém stylu jakoby levnější kostým a dražší kostým, jo. Ty levnější jsou v podstatě spotřební na jednu sezónu pro nějaké malé dětičky a takhle. Pak tam jsou ty soutěžní, jo, kdy prostě ty kluby se účastní krajských, potom republikových a třeba evropských soutěží, jo. A to je ta vyšší kategorie, jo. Plus vlastně potom, jako jsme k tomu začali dělat doplňky, jo, a nějaké vaky a tyhle ty věci, jo. Takže ten tlak na tu cenu jako byl vždycky a je i do dneška, jo, ale tam si myslím, že jsou jako zákazníci jako velice rozumní. Co se týče kostýmu, tak určitě tam jsou velice rozumní. Potom, co se týče našeho druhého sortimentu, jako ten hezký zadek, ty anticelulitní legíny, tak tam si myslím, že jsou taky rozumní. Jasně, mám, jako když se podívám do historie nějakých četů a tak, jako Ježíšmarja, to je drahé, to si radši koupím někde v Decathlonu a tak. Jasně, jo, vždycky takovýhle lidi jako se najdou, takovýhle zákazníci se najdou, ale v podstatě, když se podívám do archivu objednávek a do archivu zákazníků, tak myslím, že Rekordbanka má 24 objednávek, jo, nějaká paní, jako co se týče hezkozadku, tak má 24 objednávek jako jedna, jo, ale jinak jako standard je jako opravdu, že prostě skoro polovina zákazníků má 2 a víc objednávek. Jo, takže se vrací k tomu materiálu, protože ten materiál je výborný, jo, takže takhle a ty ceny jako absolutně respektujou. A i přesto jsme
i přesto jsme vlastně jakoby, myslím si, že cenově jako níž než naše konkurence, jo, ať už v hezkém zadku, anebo v kostýmech, jo. Takže tam zase jako to. A ty nároky na tu kvalitu určitě byly, protože jinak bychom se nerozvíjeli, co se týče těch technologií. Jo, toho sublimačního tisku a těchto věcí. No kam jste se rozvinuli teďka jako díky tomu tlaku? Jako, a za jak dlouho hlavně? To už bylo před covidem, jo, ten covid to zbrzdil, no ale rozvinuli jsme se v to, že Evergreen, že se musím zase omluvit našim zákazníkům, které jsme některé museli letos odmítat, jo, i přes přísliby objednávek jsme museli prostě některé zrušit, stornovat a odmítnout, takže to tu dlouho nebylo, jo. A že vlastně to znamená, vyvrbilo se to tak, že vlastně ten tlak byl, jako letos byl enormní, jo. A musím zaplať pambu za to. Bohužel trvá vždycky jenom 2 měsíce, jo, nebo 2,5 měsíce, jo. A zbytek toho roku je to takové normální, umírněné a rozdělujeme to do těch kostýmů a do toho hezkého zadku. Jo, ale jinak jako my jsme se momentálně fungujeme prostě kostýmy a hezký zadek, jo, jako souběžně, jo, jsou to 2 silné jako portfolia, jo, které šijeme, které vyrábíme. A vyvinuli jste se nějak, jako zejména hlavně jako kvůli hezkému zadku? Určitě to ovlivnil, určitě to hezký zadek ovlivnil, ale vyvinuli jsme se hlavně spíš, co se týče kostýmu, jo, protože vlastně ten covid nás trošku zbrzdil, ale těma kamenama a těma doplňkama jsme byli schopni vlastně ty kostýmy jako ještě zlepšovat a díky tomu, že jsme si pořídili další tiskárny a tyhle ty věci, tak určitě jsme se posunuli i co se týče té kapacity. Jo, že vlastně jsme schopni jako dělat naraz víc věcí. Jo, takže tak. A obecně si myslím, že se to jako vyvíjí, to, co jsme se vlastně bavili minule, jo, že to asijské zboží lidi si myslím, že jako dneska už opravdu jako umí ocenit kvalitu, vyžadujou kvalitu, jo, a vždycky se najdou jako nějaké řeči, že to jsem si to mohl koupit někde jinde za polovinu ceny, jasně, to je v pořádku absolutně, ale jsem rád, že určitě jako co se týče světa a Evropy, když sleduju jako protože šijeme do Francie, šijeme do Německa, šijeme do Polska, na Slovensko, Chorvatsko ještě jsme nešili, ale sleduju ho. Myslím si, že Chorvatsko je jako top špička světová, jo. A tam si myslím, že určitě jako naši zákazníci obecně, co se týče kostýmu, tak obecně jako vyžadují kvalitu. Jo? A umí si za ní zaplatit, chcou si za ní zaplatit, jo? Takže tohle to si myslím, že je jako fakt dobré. No a myslíš si, že by se teďka záleží, jestli jako v hezkém zadku nebo jako v kostýmech, ale že by se líp uchytil, víc bys roztočil tu firmu, kdyby jel jako po kvantitě, namísto po kvalitě? Přemýšlel jsem nad tím jednu dobu, když vezmu hezký zadek, čistě hezký zadek, jednu dobu jsem nad tím přemýšlel, buď zkombinovat, anebo jet čistě velkoobchodním stylem, to znamená marží jít daleko níž a nabízet to jako velkoobchodně, jo, ať si to vlastně distribuujou sami, jo, ti velkoobchodníci, ale mi se to moc nelíbí. Jo, nebo nelíbí. Já jako nechci ten sortiment, anebo ne sortiment, ale nechci to portfolio těch našich zákazníků zúžovat jako do málo velkoodběrových, jo, ale spíš více méně odběrových, protože naše hlavní know-how, naše hlavní přidaná hodnota je v tom, že jsme schopni opravdu roky držet ty modely, jo, ten standard, jo, že jsme to prostě i za 3-4 roky jsme schopni ušít, jo, teplákové soupravy šijeme často jako 5 let, 6 let, jo, až třeba po 5, po 6 letech jako se domluvíme se zákazníkem a předěláváme celou kolekci,
Jo? Takže tohle to je naše know-how a tohle by jako velkoobchodně nešlo. Jo? A v hezkém zadku, jak říkám, jo, já radši jako ten jednotlivý trh, myslím si, že je to lepší, takže nechci na úkor jako množství jako snižovat tu kvalitu a vymýšlet, kde bych to šil, někde v zahraničí a tak. Jo, přemýšleli jsme nad tím. A co se týče kostýmu, tak to není tak jednoduché třeba jako proniknout na evropský trh, jo, na celoevropský trh v tom smyslu, že potřebuješ tam mít kontakty. Jo, a ne kontakty, nebo takhle, spíš být kontaktní. Jo, to znamená, že ten člověk potřebuje mít nějakého člověka, se kterým bude komunikovat ten zákazník, jo. To znamená, že když by měl nějakou reklamaci, když by měl nějaké, protože my šijeme všechno na míru, jo, nám zákazníci posílají míry a my podle toho ušijeme ten kostým, podle těch měr, jo, a tohle to prostě třeba do Francie jako je trošku složitější. Dá se to vykomunikovat, jo, jako v anglicky, ale přece jenom jako u těch zákazníků je tam nějaká drobná nejistota a musíš tam vyjíždět, jo, bylo by dobré tam mít nějaké zastoupení a tak dále, aby ti lidi tomu jako důvěřovali. V tom je zase výhoda celkově toho globalizovaného nebo postupně globalizovaného trhu, toho textilního, že vlastně tyhle ty bariéry se často jako odbourávají a to znamená a pomalu to pronikalo i do těch kostýmů. Jo? Pomalu to pronikalo i do těch kostýmů, kdy neměli strach, prostě jak říkám, šijeme do Francie, šijeme do Německa a ti lidi neměli strach prostě si to objednávat u nás v Česku. Jo? A získali jsme si je jako jo, že prostě opravdu tou kvalitou a získali jsme si je i tím servisem, jo? Takže to. No ale teďka se ten svět jako deglobalizuje, takže uvidíme, jak to bude, ale myslím si, že Evropa jako zůstane dál globalizovaná a bude se dál, jako že se bude více semknout, jak to říct? Jo, bude se smíkat. Semkne se víc. No, semkne se více. Jo, takže to. No a je to na tobě, jestli z toho prostě, jestli to posuneš na evropskou úroveň. Jo. Máme na to, 100% máme na to být evropská špička. Tlačí na vás jako tak nějak ten trh, abyste snižovali cenu a zároveň s tím snižovali kvalitu? Zatím u nás ne. Co se týče hezkého zadku, tak nemám ten pocit. Máme to prostě nastavené akorát a ten trh to respektuje. Jo? Nemám s tím problém. Jak říkám, jsou to jedničky případů, jo? Jako ze stovek objednávek, z 1000 objednávek, jsou to fakt jedničky případů, kdy někdo prostě remcá, ale to je vždycky. Takže já bych určitě s kvalitou určitě dolů nešel. Jo, já bych s kvalitou dolů určitě nešel, ono to technicky ani moc nejde, protože ten materiál je sám o sobě kvalitní. Je fakt, že se nám zdražil, že se nám vlastně za posledních jako 4-5 let se nám zdražil o 100%, nebo přes 100%, jo. Takže prostě i my jsme byli nuceni promítnout tyhle pohyby do těch cen, ale nebylo to naštěstí jako tak znatelné, jo? Že vlastně mohli jsme opravdu jenom ten pohyb nemuseli jsme ten pohyb té práce. Jinak ta práce se zdražuje jako kontinuálně každý rok, jo? Takže to je normální, takže my vždycky tak co 2 roky, co 3 roky pohneme trošičku s cenou o pár procent, jo? Ale jinak jako ne. Jo? Říkám, já bych obecně prostě do té snižování kvality kvůli ceně bych do toho nešel. Jo? Takže a ale nepůjdu jako vyrábět někam do Asie, jo, nebudu prostě jako tak, jo, prostě přesně tak. Já jsem prostě jako já chci být česká malá firma a zůstat malá česká firma. Jo. No, když jsme u toho, leginy z Lidlu, 140 korun. No to je na celý díl, to můžeme dát klidně příště. To je hodně velká blbost, jo, to je hodně velká blbost. No a zkoušeli jste se někdy jako dostat mezi takové ty, jak to mají, nevím, XNX, nebo to pojmenujou úplně extrémně nějak, aby to vypadalo fancy, ale... FNF. Zkoušeli kdysi dávno, byla to jedna z cest, o které jsme uvažovali, dělali jsme jako i velkozakázky a to bylo paradoxně jako s kostýmama, to znamená s teplákovkama, jako nebyly to kostýmy, ale byly to jako segment teplákovek, jo, že jsme prostě opravdu dělali 2500 teplákovek
a to jako nebyla dobrá cesta. Jo? To bylo hrozně jako šíleně pracné, jako fakt ten tlak na tu cenu byl enormní a to, jo, jako pravidelně šijeme Sokol, jo, vše sokolský sled, jo, šijeme tam vždycky nebo ne vždycky, ale dvakrát jako minulý a to byl ten vlastně v loni a ten před těma 6 rokama jsme šili 2 skladby, jo, takže něco přes 2,5 tisíce kostýmů, jo, to bylo a tam ten tlak na tu cenu byl rozumný, jo, byl rozumný, ale uvažoval jsem i o nějakých právě velko zakázkách pro nějaké řetězce, jo. Zkoušeli jsme to a tam prostě ta kvalita jako by musela jít šíleně dolů a to prostě jako nejde. Takže úplně jsme od toho ustoupili, vůbec jsme do toho segmentu nešli a dobře, připravme si to na ten příští díl, co se týče legín za 150 Kč. Nebudeme říkat odkud, jako jo, ale řekněme prostě, že to bude jako nějaký legíny za 150 Kč ve velkých řetězcích, jo, a to jsou opravdu blbost. Já ti nachystám, já ti připravím a i dost šokující záběry, myslím si, že se nebudete stačit divit, že tam můžeme prostřihnout záběry z Bangladeše, jak se to šije, kdo to šije, proč se to takhle šije, jo, prostě logicky legíny za 150 Kč je prostě blbost, jo. 150 Kč stojí krabička cigaret, jo, 150 Kč stojí vlastně jako 3 másla, jo. A legíny, které prostě připlujou přes půl světa, jo, a prostě aby stály 150 Kč, tak jako v tom není ani ta cesta, v tom není ani ten obal, jo, prostě když to já nebudu zacházet do detailu, příště můžu, ale nebudu teďka zacházet do detailu, prostě tahle ta cena je opravdu jako na úkor spousty věcí a lidi by si to mohli uvědomit, jo. Jinak je k tomu skvělý dokument, jmenuje se Cesta bavlny, kde to zdokumentovali ti filmaři a je to opravdu, jak ta bavlna jde z Ameriky do Asie a vlastně vrací se zpátky do Ameriky jako tričko, úplně za 10 centů, jo, za nulovou, jako úplně minimální cenu, jo, ale vlastně celý ten koloběh někdo musí zaplatit. A většinou ho zaplatí ti v těch méně rozvinutých zemích, jako ti lidi, tou svojí prací a v podstatě životem. Jo, takže to můžeme příště. Jo, dobře, domluvme se, 3. díl bude o tomhletom a uvidíme. Takže zatím vám dneska děkujem. Filip už tady omdlívá, jo, protože vždycky nám to vychází tak, že je prostě hrozně unavený, má před maturou, což chápu a moc mu děkuju za to, že si na mě vždycky tu hoďku najde. Nemáš vůbec zač. Jo. Takže ještě jednou vám děkujem, budeme se těšit na nějaké vaše reakce, no a snad se vám tenhle díl líbil a budou se líbit vám i ty další. Jestli jste dokoukali až sem, tak nám určitě napište nějaké otázky nebo alespoň komentáře. Nějakou suggestion, nějaký návrh, co bychom tady mohli příště třeba vytáhnout, něco kontroverzního. A jo. Jo, pokud budeme umět odpovědět, řekneme to popravdě, jak si to myslíme. Tak nějak. Ještě jednou. Čau. Mějte se. Čus.